Přátelé, kamarádi vzduchovkáři. Tady před kamerou, bez mikrofonu na klopě Alexus. A já jsem tady zcela výjimečně ne z recenzí na vzduchovku. Jinak těch recenzí na vzduchovku nosím v hlavě fakt hodně. Těch vzduchovek tady čeká na recenzi 7 nebo 8, ale už měsíce počasí, který úplně točení smysluplný recenze nenahrává. Buď to fouká vítr, nebo je zima, nebo je bordel a natáčet video se střelbou na 20 metrů úplně nechci. Ale tohle video rozhodně není o recenzi. Tohleto video je unboxing věci, co mám tady v bedně. Opravdu jsem zvědavý, co v té bedně je. Bednu jsem nerozbaloval. Je to bedna z Ameriky, protože jak není něco z USA, jak mě to nechutná. To je normálka. Jak není něco z USA, tak tom pánům nevoní. Já jsem si lisoval slagy na lisu od Presslagu. Mí vzduchovce to úplně nechutnalo a říkám, zkusím jiný stroj, jiný zařízení na výrobu těch střel, těch slagů. A co si píšu s jedním Američem, tak mi říká, hele, já mám lis od Corbina. Corbin se tomu věnuje hodně dlouho těm lisům a já si myslím, že Presslag je inspirovaný silně Corbinem. Tak já tady mám balík, který má vážit 36 liber. 36 liber, takže nějak jdeme tomu nějakých 18 kg, ten balík je fakt poctivý. Já svipnu kameru na ten balík a koukneme se, co je vevnitř. Sám jsem zvědavý. Tak go. Balík není rozbalený ani z jedné, ani z druhé, ani z žádné další strany. Tak. A jdeme na to. Tak. Možná balík, nevím, jestli rozbalovali, ale balík určitě prošel celnicí, takže jsem musel zaplatit takzvaný celní dluh. Uvidíme, co vevnitř je. No, takový pěkný balík olověného drátu, protože olověný drát musíte mít opravdu z USA. To jsem netušil, že ten olověný drát bude součástí. Tak, tady nějaký business brief, co mi pan Corbin poslal. Presslag, olověný drát, Corbin pastu a stříhačky. A předpokládám, že by tam měl být minimálně jedna forma na lisování. A přiznám se, trvalo to tak dlouho, že jsem ani nevěděl. No, že jsem nevěděl, co jsem objednával za ráži, za kalibr, ale už to tady vidím. Chtěl jsem diametr 218 a zajímají mě slagy pro ten můj bench rest. Natávací páka. I tadyhle sury se diví, co mi to přišlo za cajk. Takže mám tady takhle lis, páku, olovo, formu a jeho lubovací na mazivo. Já to zase svapnu, protože dívat se na to, jak tady bojuju a vybaluju to z té frešky, tak chviličku. Mohl bych tady mít třeba napsáno takhle few moment later. Jo, to, co takhle máte ve videu. Tak tohle to chvilku trvá,
zatím se mi podařilo vybalit a s tím vás nechci zatěžovat, jak vybalíme věci. Za mnou Tomáš Louska Tupáku. Několik momentů jako uplynulo a za pomoci kamaráda je všechno vybagrovaný ven. Tady lis. Tady samozřejmě chytnu tomu. Zatím mě teda překvapuje jednoduchost, jak je ten lis složený, nebo jak je spasovaný. Evidentně jsou to dofrezovávané odlitky, protože ten odlitek mi tady prozrazuje tyhle takový prohlubničky. Na tom nezáleží, že je to dobře odlitý a zpracovaný. Uvidíme tuhost a samozřejmě já budu porovnávat oba dva lisy. Budu porovnávat jak lis od Presslagu s tím korbinem. Nemyslím si, že by v Čechách těch korbinů bylo nějaký množství. Uvidíme, jak to maká, ale já si to zase svipnu na sebe. Tak, mám to na sebe sviplý a jak jsem říkal, nemám mikrofon na klopě, což hrozně zklame kamaráda, který se tomu směje. Ale co mě přivedlo k tomu jít do lisu od korbinu. Jedna kamarád, Američan, vzduchovkář mi říká, hele, u nás Ferguson Arizona tohleto používáme, máme tuhle firmu rádi a lidi si mačkají slagy svoje. Není to úplně komerční záležitost. Tedy, když jsem se optal na ten korbin konkrétně, jako mi říká, hele, korbin na trhu není 14 dní, ten je na trhu urputně dlouho a ten to fakt má vymakaný. A pak mi poslal nějaký videa a Korbin samozřejmě točil videa, v jaký precizi vyrábí ty vlastní komory, nebudeme říkat kokily, protože to kokily nejsou, ale ty matrice. A on tam ukazuje, jak mu ty matrice do sebe sedí, že skoro jsou nerozebíratelné. Tak mě to zajímalo, teď jsem tu matrici vzal do ruky, já ji tady ucpu a když vytáhnu ten píst, tak ten zvuk, ještě jednou, je jak když vytáhnete ze stříkačky píst, takový to, ten mlásk, prostě to těsní úplně brutus. A samozřejmě na dalším videu jsem viděl, jak on spouští tu jehlu do toho těla a ta jehla tam fakt jako klouže. Samozřejmě budu věřit, že jsou to superový materiály, věřím tomu. Přesný diametr jsem si objednal 218, anebo on tady má 0,93, což by měl být na to zakroužení toho bowtailu. Ten lis mě přišel na nějakých $1500. K tomu lisu jedna ta matrice, k tomu bazmek na stříhání olověného drátu. Asi šikovný. Prostě, no, OK. Co bym, nebudeme, to neuděláš štípačkama, prostě vám běhají 2 kulisy, který vám to střihnou. Já si myslím, že jednodušší to být nemůže. Uvidíme, jak to bude makat. K tomu ten sajrajk, namazání toho vlastního lisu, té matrice, to lubování a samozřejmě ten lis. Ten lis něco váží a jak jsem říkal, přibalili mi 10 liber olověného drátu. Asi si možná myslí, že v Evropě už nemáme olověný drát díky tomu, že je tady strašná hoňka po olověných střelách. Já budu každopádně moc rád, když zkousnete moje další videa. Můžete mi napsat cokoliv dolů po to a kdyby někoho zajímalo, čím jsem si otevíral balík, tak stylově nožem Microtech.
Alexus.